A starými časy bude vonět i naše další reportáž. Ukázali jsme vám zbraně středověkých rytířů, teď si vezmeme na mušku jejich zbroj. Navštívíme dílnu novodobých platnéřských mistrů, kteří dokáží vyrobit dokonalé repliky rytířského brnění. K vidění jsou hlavně v italských muzeích a od originálu je rozeznají jen odborníci. Takže jdeme. Českobročtí platnéři už na nás čekají. Platnéřství, tedy obor zabývající se výrobou plátové zbroje, vzniklo ve 13. století. Vyvinul se z kovářství stejně jako další specializované obory: mečířství, nožířství, helmářství, zámečnictví či kotlářství. Války a půtky všeho druhu byly ve středověku téměř na denním pořádku a tak se zbraně i výstroj rytířů neustále zdokonalovaly. Základní ochrana toho rytíře do té doby bylo kroužkový brnění. Brnění je vlastně výraz pro kroužkovou zbroj. K tomu se na ty kroužky začaly lepit různé dílky z plechu. Bojovníci si začali jako první víc chránit klouby a takové ty zranitelné části těla. Jednotlivé chrániče začali platnéřští mistři časem spojovat v jednolité brnění. Takže už ve 14. století měli rytíři chráněné v podstatě celé tělo. V té době se taky začaly výrazně odlišovat dva hlavní styly brnění: italský a německý. Italové si libovali ve velkých zaoblených tvarech, což odpovídalo jejich způsobu boje. Bitvu se totiž snažili rozhodnout prvním úderem jízdy. Němci byli prozíravější. Uvědomovali si, že se boj bude stále častěji přesouvat na pěší jednotky a tudíž bude důležitá větší pohyblivost rytíře. Jejich zbroj byla proto podstatně lehčí. Dobře patrné je to na rukavicích. Italská je celistvá, těžká a šermovat se s ní dá jen velmi obtížně. Ta německá rukavice vypadá tak, že je složená z moc dílků, je prstová a je maličká a je prostě složená z dílků jakoby anatomicky. Pro tu ruku jakoby měl had kůži třeba. Českobročtí platnéři se zaměřili na italský styl druhé poloviny 15. století, tedy období považovaného za vrchol vývoje plátové zbroje. Práci si nějak neusnadňují, rozhodli se jít cestou původních technologií a postupů. Pouze čistě ruční práce. A hlavně snaha vyrobit i ty nejsložitější tvary z jednoho kusu materiálu. Tam záleží při té výrobě už na samostatném střihu, jak si připravíte ten materiál, než do něj začnete pracovat. Takže tady, když to tak vezmu, tak tahle ta rukavice předtím, než vypadá takhle, tak vypadá takhle. Při pohledu na tento nahrubo opracovaný kornout by vás asi těžko napadlo, že z něj bude nablízkaná přilba. A takhle onen kousek vypadá po 4 dnech tvrdé práce. Na 1 centimetr čtvereční dopadlo asi 12 přesně mířených úderů kladivem. Tohle toho místa se to musí zase celý víc a víc zavírat, jo? Takže se to musí celý zase víc a víc pěchovat. A to se potom provádí vlastně, až se ten kornout stáhne do toho správného úhlu, tak to se potom zase provádí tady na té kouli. Údery jsou jakoby za tou koulí a vlastně se ten materiál stahuje, no. Což je vlastně těžký, protože ono to vypadá jako, že to ani nejde pro laika třeba, ale v té době to tak prostě dělali a prostě to tak jde. Zajímavostí, kterou se platnéři nedávno zabývali, byla i výroba repliky z rezivělé zbroje. Měla vypadat tak, jako kdyby několik staletí ležela pod zemí a archeologové ji právě vykopali. Základem byl rezavý plech, jenže to nestačilo. Potřeboval další úpravy, aby model vypadal autenticky. Českobročtí platnéři ho proto natřeli jodem, který se postaral o další, zachraňoval i po konzervaci olejem a zbroj korodovala neřízeně dál. Situace se musela rychle řešit a stačilo k tomu jediné: celý exponát omít vodou s prostředkem na mytí nádobí a bylo po rezivění. Zajímavá zkušenost do budoucna. Českobročtí platnéři se chtějí zdokonalovat i dál. Jak sami říkají, dějiny výroby zbraní jsou bohaté a oni prostudovali jen pár jejich kapitol.